Nejrozsáhlejší říční systém tvoří Mississippi s přítokem Missouri. Hospodářský význam má řeka Svatého Vavřince. Státní hranici USA s Mexikem tvoří Rio Grande. Miliony turistů navštěvují kaňony řeky Colorado. Na severozápadě regionu jsou nejznámějšími řekami Yukon a Mackenzie. Z jezer jsou nejvyhledávanější velká jezera Hořejší, Huronské, Michiganské, Erijské a Ontario. Mezi Erijským jezerem a jezerem Ontario se nachází Niagarské vodopády. Rozsáhlá jsou také jezera v Kanadě, například Velké medvědí jezero, Velké otročí jezero, jezero Athabasca nebo Vinnipešské jezero.